Čus lidi, já jsem Danny TV, tohle je druhý video na tuhle novou kamerku. Tohle video snad točím asi po třetí, teďka to je třetí pokus. Tak, před chvilinkou se mě to trošku jako rozmazalo, ta kamerka. Tak já jdu dolů. Tak já jdu dolů. Tu kameru si vemu do druhé grupy. Tak, ať na mě je vidět hezky. Tak. Na to je katoura. Do prdel. Sráč. Sice bylo vidět úplný hovno. Jo, tohle. Tak tohle to videjko, to má být jako můj domeček, který jsem si stavil v létě. Je teďka zima, točím to docela pozdě, protože kanál jsem měl 31. prosince založený, jsem se ho založil, A to bylo vlastně moje první videjko. Dneska jsem tu kamerku dostal, je fakt luxusní. Ukážu vám můj teda domeček z léta. Byl jsem vevnitř. Tak to je vončo. Jsem tam byl. Je to krásný domeček. A večer budu nahrávat videjko s petardou jménem Videomaker. Nevím teďka, která to bude, jestli to bude FP3 nebo takovej černý speciálek. A na nějaký video bychom si mohli pak nahrát Vipera 2, co? Já si myslím, že jo. Tak, krásný domeček, stavili jsme to z palet, z dřeva, stavili jsme to s kámošem prostě. Je to úplně luxusní. V létě jsme tam vždycky seděli a hráli nějaký třeba já nevím, prostě kravinky. Fakt jako je to super domeček. Tak. Doufám, že se vám tady ten vlog líbil. Pokud jo, tak nezapomeňte dát like. Já se s váma loučím a u dalšího videjka. Čau.